Ahoj, já vás teď zdravím. Tyhle videa mají takový smysl, že když se na to podívají ať už fotbalisti nebo trenéři, ale hlavně je to pro mladý fotbalisty, aby měli nějaký větší přehled, protože myslím si, že měli jsme spoustu úspěšných českých fotbalistů, nebo minimálně talentovaných, ale když se podíváte, kdo z nich to teďka dotáhl hodně daleko, tak jich tolik není. A vidím v tom právě hlavně dva důvody, že kluci, kteří hrajou fotbal, se koukají na fotbal, ale neskoumají, proč je ten hráč dobrý. Jediné, co je zajímá, jsou ty góly a kolik fanoušků má na Facebooku, kolik na Instagramu a tak, což vůbec není důležitý. A takže se snažím nějakým způsobem právě předávat něco víc, aby i fotbalisti, třeba vy v takhle mladém věku, jste se už zajímali o tu taktiku. Sledujete víc českou ligu, nebo spíš se koukáte na zahraniční fotbal? Zahraniční. Super, super. Já právě českou ligu nesledu skoro vůbec, takže jsem rád, že koukáte taky na zahraniční. A ze všech těch analýz, které jsem dělal, a vybíral jsem, proč který tým hraje líp, který tým hraje hůř a kde jsou vlastně ty problémy, tak hlavní, na co se snažím co nejvíc upozornit, ať už to je starší generaci nebo i mladší, co takhle hrajete, takže to prostě není o těch jménech. Můžete nahlas. No, pojď. No, já si jako myslím, že oni jsou důležitý úplně stejně, že bez. Super. To bylo vidět na nějakých zápasech, když jeden hráč chyběl, tak prostě už to šlo o level o dva dolů, ta jejich hra, a skrádali tam, že nemají kvalitní náhradu na to. Super. To jsem chtěl přesně říct. Čekal jsem teda jména, takže super. A je to přesně o tom, že oni jsou všichni tři výborní, ale je to o tom, že oni jsou tak dokonalí spolu, protože všichni si sedli k sobě, jednak jsou kamarádi mimo hřiště, což je i důležitý mezi váma, abyste byli k sobě kolektiv, a není to o tom, že Pepa dá víc gólů než Honza, ale je to fakt důležitý, abyste i mezi sebou měli dobrý vztahy, protože když mezi sebou máte dobrý vztahy, tak jde to pak mnohem líp i na hřišti. Když dám příklad třeba, tak podle mě je hodně důležitý, i co se týče, jak s vámi pracují trenéři, protože dejme tomu třeba Fellaini, já ho dávám rád jako příklad, protože je to záložník, je to střední záložník, ale dá se s ním hodně pracovat. To znamená, že vy ho můžete dát do zálohy, znáte všichni Iniestu nebo Xaviho. Super. Takže ho můžete dát na post, který hraje Iniesta nebo Xavi, což je hráč, který kontroluje celou hru a měl by vlastně kontrolovat tempo celé té hry a dávat směr, jakým Barcelona dřív hrála, nebo s Iniestou ještě pořád teď hraje. Ale pokud na stejnou pozici, nebo to stejný budete chtít po Fellainim, tak vidíte, že on je úplně jiný. Je velký a má jiné přednosti. Ale oba dva to jsou záložníci. Oba dva to jsou střední záložníci. A naopak, pokud byste Xaviho dali blíž k útočníkům, jako hraje třeba Fellaini, tak on by tam zase tak dobře nezahrál, protože potřebuje kontrolovat celou hru. A co si tímhle snažím říct, že je to hodně i důležitý, co se týče trenérů, protože oni jsou ty, kdo vás staví na ten post, v kterém vy vynikáte. A možná si Fellaini myslí, že může být třeba záložník, nebo jiní hráči si myslí, že v nějakém postu by mohli hrát líp, jako Di Maria vždycky hrál na křídle, potom ho Ancelotti dal doprostřed zálohy a najednou zažil nejlepší sezónu ve svém životě. Není těžký najít kvalitního hráče, není těžký najít ani sebevědomýho hráče, takových je spoustu, ale je těžký najít hráče, který je pokorný, který nemá ego až na střeše a který se dokáže přizpůsobit.